To jsou důvody, proč výstavba sídla NKÚ a knihovny Poslanecké sněmovny postoupila do užšího výběru projektů v soutěži Prokura Plus Award. Ve čtyřech kategoriích v ní soutěží inovativní a udržitelné zakázky veřejného sektoru ze zemí napříč Evropou. Máme zde vlastně pasivní dům, který nebude potřebovat téměř žádnou energii a bude soběstačný. Díky využití lodní dopravy do betonárny se snížila uhlíková stopa budovy o 22,5 tuny CO2. Budova počítá se zelenou střechou i stěnami, retenčními nádržemi na srážkovou vodu, nabíječkami na elektrokola a elektromobily i geotermálními vrty. Slouží nejenom k topení, ale oni slouží hlavně v létě k chlazení, protože dnešní budovy spotřebovávají více energie na chlazení, nikoli topení. To, co zde dříve bylo, tak jsme vytěžili, štěrk jsme použili do základu, betony jsme rozdrtili tady na místě a použili jsme je na vybudování cest. V polovině srpna vybere odborná porota soutěže Prokura Plus Award dva finalisty v každé kategorii. A cena pro vítěze? Pro nás toho splyne spíše poučení, možnost sdílet informace o projektu s ostatními, vyměňovat si zkušenosti. Není to o nějakých soškách.